Tak jo, zdravím vás lidičky, dneska se tady setkáváme u další části eventu, což je výzva 2. Druhá výzva. Přesně tak, jen se kouknu, jestli mám ten úkol, poklady hlubin, jasné. Tak, najdi skaldu v sarkofag v tajném přístavu pár lodí. Tak jdem se podívat dovnitř. Vstup stojí 100, jak vidíte mám 1900. Mám předtěženou do zásoby. A jdem se kouknu, no, protože teďko někdo říkal, že to tam je nehratelné, že tam je všude někde nějaký jed. Tak jsem sám na to zvědav, ale je to nějaké tmavé, takže si asi to trošku přikouřím na světlu. Dobré. Tak. Tak jdem se kouknu, no. Vemu to radši modrou, mám jí dost. A trošku obezřetněji, protože opravdu nevím, co mě tady může čekat, nebo co mě tady bude čekat. Přístavní cirkulárka. Zajímavé. Ty věžky tady jsou, jak bývávaly minule? Tak to by zatím šlo. Tady helmiťáček. Ten by taky šel zatím. A tak ten byl nějaký, to šlo nějak rychle. Tak zatím je to furt ještě pohodka, ale... Ale musíme si dát pozor. Musíme si dát pozor. A teď to tady je nějaké hlučné, teď vůbec nic neslyším, ale... Teď neslyším ani sebe. Teď tady je nějaký mega hluk. Tak, co je tady? Tady není nic. Tak, ještě se podívám tady do rohu, protože potřebujeme ještě nějaký ten debilní sarkofág najít, nebo co sik. Čím nás pověřil ten kostlivý rytíř. Tak, tady nic. Takže teď můžeme jít dolů, anebo... Dolů nebo nahoru. O, tady už je ten jed. Takže jsem zvědav, ukáž. Tady jsou věžky. S věžkami zatočíme následovně. O 14. mincí. A tam mám strach do toho jedu jít. Ještě tady je věžka. No. Pět kapek vychcánie nám spadlo, ale bojím se tam do toho jedu jít. A tady nahoře je taky něco, aha. A kdyby si dal štít, bude to něco blokovat nebo ne? Tak, honem, honem, honem. Nenápadně. A rychle pryč. Rychle pryč z toho jedu. Tak, co je tady na vrchu? Jo, tady je ten bordel. To jsou ty insignie, super. Takže do toho jedu prakticky člověk nemusí ani jít. Tak, zatím to jde. Úspěšně jsme se vyhli jedu, i když tam dole asi taky něco bude, takže bychom se tam měli taky podívat. Nakouknout, koukal jsem, že mi to bere po 5 kilů, no, tak... Umři. Kurně, ale je to tady otravné, ty pilky. A hlavně jsou všude. Tyjo, tak co tam dole? Má to cenu tam jít, nebo nemá ta cenu tam jít? Je tam něco? O, o, o! O. Tyjo, ten může střelit.
Tak, tady ještě taky kyselina není. A to budu dělat s koněm. Dvě kapky, jo? A rychle pryč. O, tady je taky něco. O, 20 kapek. To je pěkné. Tady hodím tuhletu, jestli náhodou tady v okolí něco není. Abych nemusel jít pak jakože blíž. A taky stejná jenom tady. O, 20 kapek vychcány, jo. Rychle pryč, rychle pryč. Oh. Myslím, že by mě zajímalo, jestli by mi to štít nahoru blokoval tohleto. Ukáž, je tady ještě něco? No, zničte tam ty dva šmejdy vzadu. Aha, oni to nemůžou střílet. Počkej, tady je věžka, aha. Jo, tady další. Ale to je ten... Inženýr technikus. No dobré, tady už mě to nebaví, takže půjdem trošku dál. Pak se tam když tak ještě vrátím. Půjdem to skoupnout tady. I když tady, tady je to čisté, takže počkat, musíme to tam nějak to... Musíme to tam nějak logicky... O, ten jedu, že... Ten jedu, že po mě tady. To je bordel, to je bordel. Já bych byl proto, aby jsme si je prostě vylákali. Vylákali, ano. O! Takže počkat, jestli tam je věžka a ona po mě střílí, tak já bych mohl střílet s dílama po ní. Tak, super. Insignie, tyjo, to padá dobře málo, tyjo. A pro případ, že by to bylo špatné, tady mám ten, kde to mám? Tady mám regenerační prstínek. A do čeho si to teďkom dám, co vynechám? Kurá, tady mám hodně životu v tom. Tuk. Já regenerujem. Tak já nevím, projdeme to ještě dál? Zkusíme to projít ještě dál. Jestli tady něco je, nebo není. Rychle pryč, rychle pryč, rychle pryč. No, já to vidím teda asi na dlouho, takže... Já to stopnu a vyregeneruju zas. Tak, tam dole jsem to už pošteloval, akorát jsem trošku změnil vybavení. Vzal jsem si jednoruč a ten štít opravdu to, co potřebuju, zablokuje. Takže to je v pohodě. O, dobré, bomby dostává. Tak, ty umří, kámo. Jo, to padá jenom po jednom a to jim mám nazbírat 100, jo? Tě. O, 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 tady jsou taky vešky. To ty věžky zajímavě střílí, nebo respektive to je zajímavý zvuk, tady taky, nebo co? Taky. Dvě kapky.
Sarkofag nalezen? A kde? Jo, tady je, aha. A tak počkej, kde to je? To... O! Co to tu po mě střílí? Jak se tam vůbec dostalo? Aha! Tady jsou takové dvě skryté. Těch jsem si teda vůbec nevšiml. Jo, tady na vrchu jsou, aha. Ještě nějaká tady je? Vypadá, že ne. Tak jedem dál. Tak, tady mám pocit, že taky někde bude to. Ta kyselina. Kde ta... Jo, tady. O, tady je vyška, super. Hehe, vedle. Počkat, ještě tam hodím, počkat, takhle nějak, a ještě to tam zkusím takhle hodit. Dobré, vypadá, že nic. Tady jenom, tam dole jsou roboti, o, věžka. Jo, tam je další věžka. Wow, tu jich je, tyjo, jak nakakaných. Těch věžek. Ty, odkud to zase tohle střílí? Asi tam někde ze předu, co? Jo. Tyjo, to tu jsem jak... Jak na tom. Jak... Na bojišti. Tak, další dvě kapečky. Jak říkám, s trpem by to chtělo aspoň tu, no. S trpem by to chtělo aspoň získat tu červenou. Další dvě kapečky. Já tam na vrchu je někde ten boss, že? Jestli si to ještě správně pamatuju. No, ale tady vzhledem k tomu, že není kyselina, tak bych mohl používat i normálně dvoulučku, protože mi to tady štve, jak to jde pomalu. Tak tady nic. Tak tady nějaký potýrek. Tyjo, zase tady para esence, tyjo, Habakuk. Co si mudrého? Věžka. Zlá věžka. A tíhle jsou taky zlí. A moc.
Tak, tam tu věžku jsem odpravil, tak ještě tuhle. Tak, super. Super, super. Tak, tady je kysouška. Nic, nic nevylákáme. Tak ne, no. Ale minule mám pocit, že šlo skočit i tudyma nějak. No nešlo, nebo šlo? Wow, teďko tam asi neskočím. No, zkusíme, uvidíme. No, jde to, pěkně. Tak, první dáme tady, tady tyhle zničíme. Pak tyhle ty. A nakonec tyhle. A je to. Koho, insignie zas. O, tady je veška. Jinak koukal jsem, že teda zase poštělovali nějak PvPčko. Že už zase trpasíci tak moc neubírají. Asi zase někdo hodně plakal. Tak to upravili. Tak a teď co teď? Tady nám nastřelil ten boss. To je mi jasné. Na středu je boss. Zkusíme něco vylákat tady. Tady by ještě mohli dojít. Co? Dojdete? Tak jak kdo? O! Poles! Poles! To nejsou schopni dojít, hrůza. Ale počkej, tady je vlastně ten boss, tady kyselina nebude, ne? Tak, první zničíme ty AK věže. Aby mi to tady neobtěžovalo. Další AK věž. To je ten boss už? No co to tady jde? To už je možná ten boss, ne? Nebo ne? O, tady je, ne, to nebyl boss. Ale co to je za parchanta tam vzadu? Tyjo, to je zase taky nějaký ten mini boss, tyjo. To fakt nesnáším, tyjo. Co to tady střílí? Admiral Lamželezon! To už ani nevím, co to dělal. Jo, věžky vypouštěl, aha. Tak to bude easy. I když je pravda, že... O, tady je věžka. Tak, ještě tohle zničím. Tohle kurňa, tohle nezničím. Jo, a to půjde, to je easy, tyjo. To jak to, že mám tak málo many? O! Tu máš tisíčáku. To je amatér, tohleto, to je amatér. No, utíkat, míš se mi trošku sekla. Au,
Jo, dobré šupečky tam dostává. No, a už to má za sebou. To z něho padlo. O, 150 kapek, vychcány. To je dobré, to je dobré. To by mohl prakticky chodit jenom toho bose. Ale 150 bude asi maximum, si myslím. Že to jsem měl zase celkem štěstí, že to padlo vůbec. Dobré, nemůžu nic vyhodit, takže smůla. O, ale těch esence tady kolik je, wow. O, insignie. Jsem s nima, jsem s nima! Co tady? Věžka, aha. O! Něco fialového padlo. To jak to, že mám zase plný inventorář? Zelená barva, co to stojí? 4. Nepotřebuju. Tak, nic kloudného nepadlo. Tak tady budou určitě tak nějaké zrudičky, co? O. Takže se ještě zajdu pojet na tu druhou stranu, jestli náhodou něco tady nezůstalo. Penízky, penízky a nic, OK. Tak, teď to musím přefíčit na druhou. Tak jdem na to. Kyselina, všude sama kyselina, všude kyselina. Jo, ještě mi dostal. No, ale zvládnem to bude pakárna, no, to je jako... Ale zase mám tam nastavenou tu regeneraci, no, tak těžko, uvidíme. Tak počkám, až nám to tam vystřílí. Dvě kapky vychcánia a tady na vrchu už nic není, OK, kromě jednou helmity teda, no. Tedy, jestli půjde za náma, tak umře. O, 20 kapek, wow, to je pěkné. Tak, co tady? Tady jsme to už teda asi vystříleli, že jo? Tak, tady nic, tak jdem dál. A jdeme dál. Tak, co to tady je? Takové nějaké prapodivné rozcestí. A tím jsme asi přišli, takže půjdeme tímhle směrem. Věžka... Kurňa, já jsem mu netrefil. A nic, tak to uděláme takhle. O! O, o, ať mě netrefí. Bude asi nějaký ten mini boss. Destruktor Paprťális. Co? Startovací modulí? K čemu mi to bude? Stejnak tady nezvládnu tolikrát zajít, protože nebudu mít tolik času. Ale na tu redku by to mohlo padnout. Tak, co tady? Kurňa, co se mi to tak škube?
Halo? Halo, je tu někdo? Halo? No nic, uděláme to následovně. Koukneme se tam dopředu a to díky... Tak. Tak, pro jistotu bych si měl i podtýmky, a podtýmky mám tady, OK. HP Gula. No, věžka. Další věžka. No. Super. Honem, honem, honem. Dobrá, něco neprošvíde. Tyjo, super, ej, tak to je... To jsem nečekal, na Varovi jsem tady chcípal jako... Jako králík. Super, to se mi líbí. O. O. Au. Zase nějaký boss. No, utíkej, utíkej, Caligula, utíkej, utíkej! Oh, tak ten boss byl hodně nepříjemný, nebo je nepříjemný. Ale už bude u konce. Zechni, Parchanteren. Tak, super. O! Tak já mám nápad, ještě bychom to mohli udělat tím způsobem, že... Co? Sestřelit se tady něco? Aha, je něco tady... Po čem tam střílí, takže to udělám ještě takhle. Dobře, už vypadá, že tam je čisto. Pěška. Tak, padla. Padla jako švestka. O, tu je nějak hodně. Hapečka, hapečka. Další hapečka. O! O! Kurina, tady se motám jak špína v kyblu. O, tady jsou HPčka. Rychle, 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 rychle. Fast and Furious, Fast and Furious. O, o, o. Uběgaj! Uběgaj, tady jsou všude z rudy, tady jsou všude z rudy. Hurja, tady není nic normálního. Žádná ploška na ukrytí. Evidentně ne. Proto navrhuji ústup. Ale počkej, tady si z rud padaj. Hapečka. O, kam to, kde jsem to zase skočil? Tady se mi to... Ještě tam, již mi tady blbne. Zlý pavouk. Padají z nich hapečka nebo něco? Protože pavouci jsou nějací nesmrtelní. Pěkně.
ti pavuci, ty. Ještě z ní ani HPčka nepadaj. Co se to je? Kámen. To zase pavuci? Co to jsem tušil jenom kvůli toho debilního modulu? Si dělaj prdele. Ještě tady byl kámen. Tady už nic jiného není. Rychle pryč. Rychle pryč. Rychle pryč. Cože, kvůli tomuhle jsem tu šel, jo? Tam nic nebylo. Jenom nějaké ty moduly, tak to nemá cenu tam chodit příště. Takže to, ještě to rychle obkouknu. V rychlosti. Ještě tady je final touchdown. Finální zúčtování. Tady je to celkem těžké, no, ale... jako... člověk by si jakože takhle asi vystačil, kolik já mám... refresh? No to jde. Dobře, tak tady už nic není. No! Takže neříkám, že to nebylo těžké. Tak jo, tak to bylo teda proměnat očekávání jednoduché. Takže kde bych chtěl dojít? Já bych chtěl dojít tady k Redce. To je můj cíl. Jestli tam dojdu nebo nedojdu, to už je věc druhá. Jinak co se týče té první části eventu, mám z toho tohle. Inferno a to prdím. Tak, to je pro tento díl všechno. Myslím, že i tak bude dostatečně dlouhý. Ani jsem tady neumřel, což se musím jakože pochválit a zaklepat zároveň. S Varem to bude asi o něčem jiném. S Varem nevím, jestli se tady vůbec dostanu, jestli tady to bude chtít dělat, uvidím. Tak jo, zatím se mějte. A počkejte, ještě se chci kouknout, kolik jsme splnili z toho úkolu. Kolik mám pro to? Jo, já to musím první najít a pak mu to ukázat? Ne, počkat. To mám tady. 12 jich mám, takže 4 návštěvy. OK, tak jo, já se s vámi loučím, mějte se, ahoj.